Takže ahoj lidi, to je Severiak a dneska asi už to víte, nebo já nevím, protože je 8:26, to ještě spíte, ale už mám 30 odběratelů. Za co vám strašně moc děkuju. Pokud chcete nějaký speciál, já chci, aby jsem pro vás udělal speciál, no tak napište pod komentáře anebo do diskuze. To nechám na vás. Takže buď do komentáře nebo na diskuze. Jestli mě ještě nesleduješ na Instagramu, tak se tam prosím podívej. Počkejte. Jsem zpět. Trošku jsem si zasmrkal. Jo. Jestli mě ještě teda nesleduješ na Instagram, no, tak budu rád, když mě budeš sledovat. Ale to i teďka to tam napíšu jenom Severiak. A Twitch teďka, to tam taky napíšu jenom Severiak. Jo, nebo to můžete tam. Nevím, proč tam nemám Instagram. Protože mám jenom na mobilu přihlášený, ale to je jedno. A ještě na mém druhém kanále, jestli mě sleduješ, tak se tam prosím podívej. Budu strašně rád, a když mě tam dáš ten odběr a like nějaký. No nic, pokud chceš nějaký speciál, tak ho napiš buď pod komentáře, anebo do diskuze. Já to je. Omlouvám se, nevím, co je se mnou. Já děkuju za velkou podporu u FNAF songu. Jo, nebylo to CZ, takže se omlouvám. Tady nevím, asi chtěl tohoto. Petra Krystalová, takže se jí omlouvám. Jo, omlouvám se. No, teda už nic, tak čus. I don't like your T-Series. Nothing personal, kid. But I must go all out. Just this once. Bob's or Vagana, whichever will it be. Set the fuck down, T-Series. I'm here to spill the real tea. You tryna dethrone me from spot on #1, but you India, you lose. So best think you haven't.